jsou rychlí, mají velký individuality a šikovní, takže zároveň i dobře brání, takže hrajou celoplošný hokej. Já si doufám, že říct, že určitě. Každý rok se zvedají a mají spoustu dobrých hráčů v NHL, takže jo. To těžko říct, já jsem tam toho úplně moc neviděl, jo, byl jsem vždycky jenom na stadionu, ale Lugano je krásný, to je kousek od Bellinzony, kde žiju, takže to je taková italská část tam, hodně tepla, krásný jezera, takže je to fakt krásný a i v zimě tam je super počasí, palmy, že jo, jak říkáš, čistá voda, takže se můžu doporučit tak Lugano.